Etický kodex má číslo 10, takže teď bych dostal to etickým prosím. Já jsem se zhruba před rokem tento materiál byl a neprošel, tak předpokládám, že je předložen nějaký jiný materiál. Já doufám, že je předložený jiný materiál, když to je rok zpátky, myslím si, že to je možná větší než rok zpátky. Byl předložen materiál. Minimálně před dvě zastupitelství, myslím, že to je. Teď je předložen ten materiál, který přišel takovou zprávu, takže je jiný než ten, který to je pozorný. To je jiný, nějaký jiný. Je jiný, já to doplním, může to být jako tady zdůvodnění, proč ta zložka vyčetlána, ale je jiný v tom, že minule, když jste tento návrh dostali, tak tam bylo změní, které někteří z vás četli také, ale během minulého volebního období. Bylo prostě ve změní, o kterém jsme hlasovali během minulého volebního období a který byl zamítnut. Pak jsme ten návrh přepracovávali, zjednodušili a to je to, co teď tady máte na stole. Vypustili jsme, to je sporné. Není to stejné. Zmizelo tam osvědčení o dostatečné osvědčení. Jinak předkládáme tady návrh etického kodexu zastupitele, dokument poměrně běžný v jiných obcích, dokument, který jde lehce nad rámec povinností zastupitele vyplývající ze zákona o obcích. Myslím si, že tady kolegové zastupitele už měli možnosti, že tady byl s drobnou úpravou už před pár měsíci, takže bych ho tady asi nechtěla celý číst. Nicméně pro zastupitele, kromě těch jakoby morálních závazků, které prostě nejdou úplně vynutit, jsou tam dvě věci, a to předkládání, každoroční předkládání, oznámení o činnostech a příjmech a o nemovitém majetku nabitém po dobu působení ve funkci. To tam je zrušené lustrační osvědčení, které jsme tam měli před 4 lety, dejme to. Tak, můžu. Nicméně toto oznámení tam zůstává a to je jiná jakoby povinnost papírová, ostatní povinnosti nejsou papírové. Takže já konstatuju za sebe tedy, za vezmu to na přeskáčku. Lustrační osvědčení mám, čisté. Bylo tam předchozí, teď tam není, ale přesto ho mám. Co se týče toho přiznání, no, je potřeba konstatovat, jo, protože... A potom, co se týče toho přiznání velmi podrobného o majetku nabitém za jednotlivé roky zastupování zastupitelstvu, pane tajemníku, každý rok to předkládám, já osobně, já nesleduji ostatní, mají to předkládat, rada to předkládá, všichni to předkládáme. A co se týká zákona o obcích a jeho formulací, ta je dostatečně jaksi fundovaně zpracována, tato pasáž, a na to já jsem složil s svým zastupitelem. Takže já sám se v této věci držím hlasování, to je za mě, za Pavla Bartoše. Ano? Vy, že předkládáte to majetkové oznámení a vy jste říkala radného předkládání? Týká se to, jak nemluvíte, o prostě všechno. Ale ne, já myslím, že ten kluž tak opravdu není tam o příjmech nic řečeno. A to je příjmy, to je velice široký pojem, protože příjmy jsou třeba důchod, příjmy jsou vrácený nějaký peníze, který mě
příjmy jsou se samostatné výdělečné činnosti a příjmy nebo z toho druhu příjmu je přehrše a to jenom říct příjmy, všechny příjmy. To by potom dalo. Má to smysl? Jak to souvisí s činností? Jak to souvisí s většina morálním profilem a morálním dodržováním morálních profilů nebo žádoucích morálních profilů, jak to souvisí? Souvisí to s tím, že zastupitel je veřejná osoba a my se domníváme, že jako taková to veřejná osoba by měl ukázat občanům, přesně tak, ukázat své příjmy, který a nabytý majetek po dobu té funkce zastupitelské. Ale pokud většina z nás má zaměstnání mimo Lipčice, tak by mělo ukládat své akty. Proč by měli ukazovat své akty? To s tím ale vůbec nesouvisí. Jak to, že to s tím nesouvisí? A jedna bude muset dnes potvrzení o zaměstnavatele a přiložit to každý rok do toho. Že se obci tak dohodli, že takže bude překládat potvrzení o zaměstnavatele. Tady zaznělo od pana starosty, že členové rady předkládají. Jsou tam jenom vybraný položky, to znamená, jsou tam třeba nabití nebo vybraný specifik nabití nebo vybraný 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 nabití nebo standardní formulace, která je shodná s tou formulací, o které podle mě mluvíte vy, o tom registru, kam se zasílají tyhle ty oznámení o těch příjmech. Může posílat každý den. No, když tady bylo konstatováno v základních uměleckých školách v jiných městech, tak já jsem si pro jistotu udělal už příjmy. Protože když jsem byl člen rady, tak jsem to měl, tak to posílal automaticky. A což to necháte? Moment, okamžik řeknu. Čili já jsem si udělal takovou prohlídku příjmy. Postupném předkládání tohoto návrhu dneska na těch naposled a udělal jsem si přehled, jak probíhá diskuze na toto téma v jiných zastupitelstvích. Udělal jsem si to. Musím říct, že neřeknu ty 2%, ani že třeba 50% ano, ne, ale je prostě ten názor, že tyto formulace se pokouší jít nad rámec platných funkční legislativy. Proto legislativa nedostačuje. To jako ten etický kodex jde na rámec kontrolu. Ale protože já osobně můžu mluvit za sebe, se domnívám, že je zbytečné a v některých případech dokonce nevhodné, aby zastupitel sděloval tyto citlivé údaje, protože praxe je taková, toto může vystřelit na Facebook, jak se říká. A víte, co to je? Ono není důležité v tomto státě, co je pravda. V tomto státě víte, co se vypráví. A podle toho dost často pracuje. A já bych byl rád, abych některé věci dal a byly vykládány tendenčně, někde se dostaly. A já nemám zárok o utajení těchto informací. Já je nemám. Tady je pod 11. Tady je na to bod přímo. To přehledu je možné nahlížet do pořizovacích opisů a výpisů. Kdo je oprávněn nahlížet? Kdo se přijde na městský úřad a řekne se? Občan. Přesně tak. Já si totiž myslím, přátelé, že všechno toto aspoň záleží na vnitřním vědomí a svědomí každého zastupitele. Jsme slibovali, že budeme se také chovat, když jsme tam říkali slibuji a byli jsme tedy určeni do funkce zastupitele tím, že jsme vyhráli. To jsme všechno toto slibili, protože na konci je podle zákonu téhle republiky. A tady několikrát zaznělo, že toto jde nad rámec slibu zastupitele a nad rámec platného zákona. Čili snažíme se být chytřejší než ústavní právníci. Otevřenější. Já osobně si myslím, že asi nemá cenu si vzájemně teď něco dokazovat. Prostě je tady názor jiné strany předkladatelů, názor jiný. Diskutujte ještě, ale já zodpovídám, jak to je myšleno. Ano, je to tak, jak to říkáte. Je to nad rámec. Je to prostě otevřenější přístup. To, co je podle zákona, není potřeba, aby bylo v etickém kodexu, protože zákony jsme povinni dodržovat všichni. V rámci kodexu dodržují lidi, kteří ho dodržují a kteří mají ve městskou morálku zakotvenou. Žádný papír tomu nenapomůže. To jsou moc důvod, se můžu vlastně. To myslím, že to paní Čeňka se vlastně. Já tím toho ještě můžu podotknout, tak etický kodex, ta
tady nevymysleli jako první v České republice předkladatelé, ale je to věc, kterou některá zastupitelstva přijímají, která ji nepřijímají, je to na jejich názoru a jejich rozhodnutí určitě ano, a on totiž ten návrh, pokud jste si ho četli, tak vlastně nikoho nenutí tím odhlasováním, tím, že bude odhlasován, takže automaticky teda všech se týká, protože tam je dokonce napsáno, že každý to stvrzuje svým podpisem. Takže spíš to hlasování bude o tom, chceme něco udělat pro transparentnost zprávy našeho města, alebo nechceme. Takhle to vnímám já. A pak záleží na každém jednotlivém zastupiteli, zdali se bude chtít připojit tím podpisem nebo ne. Takhle se domnívám, že v tom návrhu je to myšleno. Kdo se nepodepíše, tak proč by se nepřipojil ke kodexu a netýká toho? To vůbec nesouvisí s transparentností. Kdo zde určí, že tam vyplním pravdivé údaje? To je milion jiných věcí, které bychom takhle mohli rozporovat a točili bychom se pořád kola. To je jenom takové gesto, že? A lze spokojit všechno. Někdo má přístup ten, že čím méně informací, tím lépe. Někdo má přístup ten, že informace ano. Čili tím, že tady budeme se říkat ty názory, tak možná si někdo ten názor umění, někdo si na něj bude trochu. Zeptal se, odpověste mi, kdo chcete, vnímáte etiku jako jednolitý výraz, jestli etika je etika zastupitele, nebo je to etika běžně lidského chování? Myslím, že tohle to je rozprávěme mimo zastupitelstvo. Ne, já se ptám, jak by to paní Žirko vnímáte? My předkládáme etický kodex s jasnými body. Já vnímám, je etický kodex, jako odvozený ze slova etika komplexně všeho. Proto já, některý kodex... Tady nechci hlasovat o etice všeho, to rozhodně. Ale nicméně já si myslím, že v tomto případě jsme si hodně řekli a já už nemám žádnou jaksi diskuzní. Takže dáme hlasovat. Zaznělo. Usnesení zní 10. Zastupitelstvo schvaluje návrh etického kodexu zastupitelé města Lipčice na Zlotavu. Kdo je pro přijetí usnesení? Kdo je proti?